Elektronické obojky pro psy se dělí do několika kategorií a podkategorií. První kategorií jsou výcvikové obojky. Ty jsou vhodné při výcviku vašeho pejska, například když vám pejsek utíká za zvěří nebo je jinak neposlušný. U výcvikového obojku je důležité se rozhodnout, jaký typ korekce pro pejska zvolíme. Pro velmi citlivé a bojácné pejsky vybírejme výcvikové obojky, které disponují vibrační či velmi slabou elektrostatickou korekcí. Nebo zvolme obojky sprejové. Dalším faktorem je dosah zařízení. Berte na vědomí, že udávaný dosah je vždy maximálně naměřený v ideálních podmínkách. To znamená, v lese bude zařízení pracovat zhruba na polovině udávaného dosahu. Výjimkou jsou zařízení, která pracují na signálu FM, jako jsou Ecolar, DT Systems a Sportdog. Velmi důležité je také, zda se zařízení může dostat do kontaktu s vodou. My rozlišujeme několik druhů ochrany. Tou první jsou zařízení bez ochrany. Ty se nesmí dostat do kontaktu s vodou vůbec. Dále jsou zařízení voděodolné. S takovými obojky pejsek může běhat v orosené trávě či v lehkém dešti. Další kategorií jsou zařízení vodotěsné. S těmito obojky pejsek může pod sprchu či silný déšť, nebo proběhnout potokem. Nejodolnější kategorií jsou zařízení označené jako ponořitelné. S ponořitelnými obojky se může pejsek i koupat. Druhou kategorií jsou obojky protištěkací. Stejně jako u obojku výcvikových, lze zvolit typ korekce zvukový, vibrační, sprejový či elektrostatický. Některá zařízení kombinují více druhů. Dále je nutné zvolit typ snímání štěkotu. Pokud chcete eliminovat vití, zvolte snímání mikrofonem. Pokud štěkot, zvolte snímání vibrací hlasivek. Další kategorií jsou smart obojky. Ty jsou spárovatelné s chytrým telefonem a dokáží mnoho funkcí, jako je sledování pejska na mapě či ovládání korekcí přes telefon a korekce nežádoucího štěkotu. Dále se dostáváme k GPS obojkům. Ty umožní sledovat nebo korigovat vašeho pejska i na míle daleko. Můžete také získat statistiky, co se týče naběhané vzdálenosti a podobně. Pátou kategorií jsou svítící obojky. Jednoduché obojky s integrovaným silikonovým pruhem, vedoucí světlo z LED diody, která je napájena baterií či akumulátorem. Tyto obojky vám umožní mít přehled, kde se váš pejsek nachází při nočních procházkách. Další kategorií jsou obojky s kamerou. Díky ní můžete sledovat aktivity vašeho pejska či kočky a tím například zjistit, kudy utíká z pozemku. Předposlední kategorií jsou obojky proti tahání. Zařízení zaznamená, že váš pejsek na vodítku tahá a vyšle tak signál do přijímače, který má pejsek umístěný na krku. Přijímač následně pejskovi vyšle vibrační či elektrostatický výboj. Pejsek si brzy spojí korekci s nežádoucím chováním. Poslední kategorií jsou zvukové lokátory, takzvané beepry. Ty vysílají silný zvukový signál, slyšitelný na stovky metrů. Mají většinou několik módů. Signalizují intervalem pípání, například kdy je pejsek v pohybu, nebo kdy jen stojí či leží.